Dlouho očekávaný souboj o krále těžké váhy je konečně tady. Aktuální jednička, slovenský obr Martin Budaj, na svou šanci čeká už dlouhé měsíce. A je připravený bez váhání zúročit. Popasok, pojde na Slovensku. V cestě mu ale bude stát nezastavitelný polský King Kong. Kamil Minda. I would like chance for bad. Už čtvrté vítězství v řadě bude vyhlížet jednička bantamové váhy Lucie Pudilová. Elitní Srb Bojan Veličković a jeho premiéra v OKTAGONu s Francouzem Emanuelem Davonem. V extrémně zajímavém domácím duelu se pětka lehké váhy Karol Bomby Ryšavý střetne se sedmičkou Markem Bartlem. Nič tam není, čeho by jsem se nějakým způsobem obával. Zatiaľ som prekliatý, zápasník mimo fetek, tentokrát to musím prelomiť. Trojka lehké váhy Ronald Ronny Paradise a Nemec Arda Adas. Myslím si, že to bude prestrelka, som motivovaný po víťazstve. Premiéra vycházející hvězdy Moniky Chochlíkové. A další to nádherní. A po dlouhé pauze se vrací Jan J.J. Gottwald. OKTAGON 25. 19.6. živě na OKTAGON.TV. David Sparťan Hošek versus Oleg Nagorny. A 23-letý Ukrajinec má na svém kontě spoustu úspěchů mezi amatéry, jak v MMA, tak v ostatních sportech, jako jsou karate anebo Cossack fighting. I expected to be like universal, the real MMA fight, like in stand-up, in wrestling, everything goes. To, co mu jde především, je postoj a právě tam by s Davidem Hoškem měl změřit síly i v následujícím zápase. He was really strong guy, big hands, always pushing, always punching. Today is gonna be my victory. Hošek zažil obrovské zklamání s Ďatelinkou a další odmítá připustit. Tenhle zápas pro mě zkouška určitě bude, ale ani ne jako kvůli soupeři, ale spíš kvůli tomu, jak jsem zaváhal minulý zápas, tak jestli to prostě napravím nebo ne. David Hošek je z boxu zvyknutý dostávat a rozdávat rany, takže len tak ho někdo nezastaví. Myslím si, že nikdy určitě nestal v kleci se soupeřem, jako jsem já, jako s někým, kdo má tolik zápasů v postoji nebo v boxu, kdo má takový rány. V případě Davida krásně sledujeme, ako se z čistokrvného boxera postupně stává kvalitní bojovník MMA. Je brutálně silný, takže já bych typoval, že dává vyhraje první v druhém kole. V postoji se určitě nemá bývalý boxer čeho bát, ale budou to zřejmě ostatní aspekty boje, které mohou rozhodnout tento duel. Tak já se těším. No a tiež, hlavne po tom, čo Nagorny povedal, že teda najviac si verí v postoji, tak fakt chcem vidieť, koľko s tým Hoškom v tom postoji vydrží a teda kedy zhodnotí, že možno bude treba ísť aj na zem. No pozor, on je vlastne postojář, on to má jako profanovaný styl, on začínal s taekwondem. To ja viem, že je postojár, ale uvidíme, no. No, taekwondisti bývají nebezpeční, velmi rychlí, ale samozřejmě víme, že David Hošek má ukrutnou ránu, ten člověk má ale ukrutnou ránu. Nicméně na Ukrajině samozřejmě není nouze o dobré bojovníky, mezi amatéry odboxoval 5 zápasů, 4 vítězství, 2 KO, 2 submise a mezi profesionály má zatím Oleg také. Zatím 4 vítězství, 3 KO a 1 submise. A ja zasa poviem to, čo hovorím pred každým Hošekovým zápasom a to je to, že som zvedavý, aký progres urobil na tej zemi. Naposledy ho Ďatelinka veľmi rýchlo ukončil, veľmi jednoducho ho dostal na zem a ukončil ho arm trianglom. Som zvedavý dnes o tom, že je dobrý postojár, o tom nemusíme diskutovať, to je samozrejme jasné. Ale tým, že to každý o ňom vie a každý sa na to pripravuje, tak musí automaticky zlepšovať tú zem, pretože tam každý vidí tú cestu proti Hoškovi, tak som na to zvedavý. Mimochodem, jen informace pro tebe a naše slovenské fanoušky, zatím o nic nepřicházejí, protože v 35. minutě je to 0-0 zdány. Jo? Stále sa držíme. Nezajímavý bezgólový zápas, takže je daleko lepší sledovat záležitost, kde góly pořád padají. No, a že padají. No, to teda. No uvidíme, je to taká rarita, ktorú sme spomínali vlastne pred tou klietkou. Nagornému sa tiež v podstate zrušil ten zápas a v plnej príprave dostali obaja úplne iného súpera, na akého sa pripravovali, tak uvidíme, ktorý z nich sa s tým lepšie vysporiada. Je to věc, která se opravdu stane málo kdy, ale teď se tady povedla. Nagorný byl bez zápasu 2 hodiny, stejně jako Hošek, víceméně. Hodná je Hošek o něco déle. Ale zavolal jsem si s pár manažery a povedlo se to takhle skvěle. A po další době se podíváme vlastně na ukrajinskou školu. Deepcbd.cz mohu jen a jen doporučit, jak na takový klídek přes den, tak poté na ten noční klídek, tak na soustředění. Maká to zkrátka luxusně. A právě tahle společnost vysílá Davida Hoška do boje. Sparťan Hošek môže byť v absolútnom kľude, pretože chrbát mu kryje slávista Juráček. Tady ještě legrácky tady. Pusinky s katmenkou. Včera jsem si z nich dělal legraci na Insta Stories. Jak je to možné, že jeden z nejlepších kámošů Sparťana je zavilý slávista. A jak jsem to natáčel, tak David, no ty... No a nevím, jestli mě neptej, Ondro, takhle, to mi nedělej. Tak se to stalo. Jinak fotbalová liga se dnes rozloučila se svým programem a už se budeme věnovat euru nadále. Samozřejmě ve středu vás zvu na Zajíce, který zakončí celou ligu. Teď ale pojďme do klece, kde nás čeká další skvělý zápas, hlavní zápas té první karty. Takže Hošek s Nagorným sú v oktagone. Hošek, malá výšková prevaha. Obrovský favorit na Tipsporte a uvidíme, ako sa Oleg Nagorny pripravil na supera, ktorý sa mu nakoniec zmenil. Čiže obaja sú v tomto 50-50, super sa im zmenil, obidva boli v prvej príprave a uvidíme, ako sa s tým jeden či druhý vysporiadajú. Dámy a pánové, před námi hlavní zápas první dnešní karty na turnaji OKTAGON 24. Střední váha, 3 kola po 5 minutách, vaším rozhodčím v OKTAGONu je Petr Balej. Pojďme si představit oba muže. Nejprve modrý roh. 23 let, 177 cm, 84,3 kg na váze. Skliaruk Fighting School pod trenérem Oleksiem Skliarukem má na svém kontě 8 zápasů mezi profesionály, 4 vítězství, všechny ukončil před limitem a 4 porážky. Za Ukrajinu v modrém rohu Oleg Nagorny! Červený roh, 27 let, 181 cm, 84,35 kg na váze. Renegade Prague Gym pod trenéry Davidem Vyvážilem, Romanem Čedíkem a Michalem Soukupem. Má na svém kontě mezi profesionály 7 zápasů, 4 vítězství. Všechny ukončil před limitem, 1 remíza a 2 porážky. V červeném rohu dnes večer v Nerudově poháru za deepcbd.cz a také za Česko David Sparťan Hošek! Touch your gloves. Okay. You know rules. Fight hard and fair. Okay? Good luck. Stay back. Dva kluci, co sluníčko úplně nemusí, teď proti sobě rozjedou bomby a myslím si, že vzhledem k tomu neopálení každou z nich na těle uvidíme. Časomíra se nám zasekla, ale už je zpátky a v pořádku. My čekáme na první úder tohoto duelu. Ten přišel, ale tím pouze pročísl vzduch před Hoškovým obličejem. Wow! Krásně si Oleg počkal a vstoupil do toho nástupu Hoškovi, dobrou přední. Nagorny si věří na oko, jak to k té kondici dělají s rukama u pasu a poskakují a věří, že to bude OK, že všechno uvidí. Nagorny zatiaľ sádza na tie low-kicky, už tam dal nejakých 4-5. Čo by mohla byť cesta rozkopať nohu boxeristovi, že tá je dosť podstatná. A další, přesně jak říkáš. Samozřejmě v dlouhém utkání to cesta je. David Hošek však, když vyhrává, tak dlouhé zápasy rozhodně nemá. Teď už kryje ten low kick. Oh! Levá, která naštěstí pro Nagorného byla trochu dlouhá a tak vlastně schytal ten úder spíš zápěstím. A souboj o takedown. Dva píci zakleslí do sebe. Nagorny sa stále snaží zakrútiť Hoškovú nohu, ale pozícia jeho rúk rovna nie je v pozícii, kde by sa mu to mohlo podariť. Tam jedine David môže urobiť chybu. A nebo si Nagorny udělat něco s meniskem v koleni. Tam měl chvíli skroucenou tu nohu. A tam už vidíme začervené stehno, tie low kicky sa tam už ukázali, ako si povedal, na tom neopalenom tele. No, tihle dva bíčci teď zkouší přesvědčit jeden druhého, že ten jeden je silnější než ten druhý, ale zatím to končí takovou remízou na pletivu. Koleno, ale Nagorny tam správně zvednul nohu do krytu, nicméně David tam nakonec dvě přeci jenom dokázal nadspat. Zajímavé, že šel za Olegem na tu zem. A David se stále drží ukrajinského bojovníka, přičemž měl šanci už odejít, teď poslouchá svůj roh, ale začal vytahovat ty ruce pozdě. Další nepříjemné koleno. No, tahle školní kravata úspěšná nebude. Matúš Juráček má hlavní slovo v týmu trenéru. Zná nejlépe asi svého kamaráda a možná na něj nejlépe David reaguje. 90 vteřin do konce prvního kola. No zatiaľ to zaklesnenie je naozaj veľmi dlhé a myslím si, že sa to ukáže aj na zatuhnutosti rúk pre obidvoch borcov, pretože naozaj je tam dlhá pasovačka, je to veľa sily. A je to takové dokazování, jako kdyby ani jeden z toho nechtěl odejít. Teď se nakonec přeci jenom od sebe odtrhli a bude zajímavé, komu ty ruce oživnou dříve. Tady vidíte, jak Nagorny výrazně zpomalil s tím háčkem. Tady tam jenom tak plesknul tu přední ruku, pokus o nástup do takedownu. Relativně pomalý, Hošek to zatím odskákal na jedné noze až pletivu. A i z tohohle se pravděpodobně velmi brzo zvedne. Nagorny tam má tu pravou ruku pod jeho nohou, ale to nebude fungovat. No, tak nakonec to spojil singlek. A vidíte tam v také krkolovnej pozícii. Posledních 30 vteřin, které mohou rozhodnout o tom, kdo získá to první kolo. Hošek přišel zadarmo, v vynikající pozici, ale příliš pozdě. Stihnul dát 3 údery. No. Tak toto Nagorny veľmi zaujímavo stratil túto pozíciu, dokonca dostal do tej najnevýhodnejšej. Posadil si Hoška velmi nešťastně na sebe. Naštěstí pro něj chyběly 3 vteřiny do konce. Ve výši to stojíme, aby už to lákalo jít k nám, ale krásně a teďka už se odvolním a půjdu k němu. Hodím kombinaci levá, pravá, vyhodím, nebo háček, ale půjdu k němu, jo? Nižší postoj, půjdu nižší postoj, jak na teď, jak na stína, na čistě tvoje kolo. Krásně, postoj, na zemi, paráda. Dejte. Budeme se rovně? No, je Lončo. Jsem připravený. Připravený, je to moje, pojďme do toho. Byl to takový zmatek v tom prvním kole, jako kdyby k sobě hledali tu správnou cestu. Znovu pro rozhodčí dnes nic jednoduchého. Tak ukrajinský borec má o 3 rychlosti méně v těch úderech. No, jako dobře, velmi zátomnou to. Wow, teď to tam teda lítá jen žiletkou je okolo brady, ale výborně si poradil zatím Ukrajinec s touhle situací. David se také postavil velmi rychle. Myslím si, že Nagorny pomaličku cítí, že v tom postoji to nebude ono s Davidem. Jak se říkalo, a teď to přišlo. Nejprve levá, tvrdá pravá, po které Oleg. O, hrávoná, další, dobrá zadní. A vítězná pozice, jak se dříve říkalo, a možná tomu bude i teď. Hošek si dělá prostor pro tvrdý úder. Nagorny se protočil, ale David tam úplně spadnul. Nicméně dostal se znovu zpátky na otřeseného soupeře. Teď si potřebují oba dva odpočinout. Několikrát levá. David zkouší ukončit ten zápas. Jeho soupeř se protáčí, ale zatím se Hoška nedokázal zbavit. Moc aktivní obrana už to rozhodně není. Ale zatím ho uhýbá hlavou správně do strany a znovu dokázal paralyzovat ten Hoškův útok. Hošek sa nadýchol k ďalšiemu ground and poundu. Uvidíme, koľko to ešte rozhodca nechá tak. Lebo naozaj Nagorny tam nejaví nejaké známky extra aktívnej obrany. A je konec. Petr Balej vstupuje do toho zápasu 2 minuty 50 vteřin před koncem druhého kola. Takové bezvýchodné pozici pro Olega Nagorného. David Hošek jak vypadá trošku nespokojeně, jako kdyby to nebylo čisté KO. Až uvidíme, nešlo to asi úplně podle jeho představ, ale víťazstvo, to je hlavné, to se počítá. Boli tam určite na tej zemi rezervy, keby mal možno zemiarsky zdatnejšieho supera. Naozaj tam Parka stratil úplne ľahučko tú pozíciu, ale Nagorny sa nakoniec toho nedokázal vymaniť a David Hošek si pripisuje pre neho veľmi dôležité víťazstvo. Myslím, že měl Hošek štěstí, že se na tu zem dostalo až v momente, kdy už dokázal svým soupeřem nutně otřást a že ten už nebyl úplně 100 dělat všechno tak, jak by tomu bylo, kdyby ještě neinkasoval ty tvrdé údery. Pak by měl Hošek možná větší problémy. Hlavně v tom druhém kole byla pozice, kdy byl David vo fulmante a tak tam byl Nagorného, že ten při jednom vymostovaní takmer se otočil do pozice do gardu, ale nakonec už byl tak vyčerpaný, že už to nedokázal dotiahnuť. David se udržal v té horné pozici, ktorú si dokonca ukontroloval a ako som spomínal, nakoniec si pripísal pre neho dôležité víťazstvo, ale rozhodne to nebolo nič ľahké a toto víťazstvo bolo určite vydreté. Dámy a pánové, známe vítěze tohoto zápasu v čase 2 minuty 9 vteřin druhého kola vítězí technickým KO David Sparťan Hošek. Tak gratulace. Vypadal si na konci zápasu, když tam tak lečel a vlastně tým za tebou letěl v radosti, jakože nejsi úplně spokojený. Nejsem, dal mi zabrat. Dost. Ještě jednou? Že nejsem radostný, dal mi zabrat. Dal ti zabrat? Víc, než jsi čekal? Jo. A kde, tak co tě nejvíc naštvalo? Celkově držel. Občas jsem to tam udělal prostě pár věcí špatně. Takže já radši budu teď nasraný, než teď skákat radostí a myšak prostě tak. No je na čem určitě pracovat, několikrát si ztratil asi tu pozici na té zemi, naštěstí to předtím už párkrát trefil. Měl něco, co tebou otřáslo? Hele, neměl vůbec špatný box, byl silný. Já si myslím, že hlavně odešel fyzicky, ale jinak moc mu děkuju za zápas. Že to přijmu. Bylo to pro nás překvapení, že si s ním více než 3 minuty se vlastně pasoval v tom wrestlingu, kde jste oba dva vytuhli, ale on nakonec víc? Tak, hele, asi takhle. Tohle byl přesně soupeř, kde když jsem viděl, že hlídá si mě dobře boxersky, tak proč bych to neskusil v tom wrestlingu, grapplingu? Všichni mě mají jako z mých kamarádů. Davide, neumíš nic na zemi. Tak jsem chtěl ukázat něco aspoň na té zemi. Ale nebylo to úplně perfektní, to uznám. Proto jsem neměl radost. OK, ale měj radost, protože je to důležité vítězství. Napravil si to, co si chtěl, tu poslední zaváhání a jsi zpátky na vítězné vlně. Snad jo. Snad jo. Davide, gratuluju moc. Je někdo, koho by si spřál příště vidět proti sobě? Dám prostor tomu Tarhanovi, až se uzdraví, jestli chce. Jestli jako s tím furt počítá, tak určitě dám mu prostor. OK. Děkujeme moc. David Sparťan Hošek.